Dnes se budeme zabývat prodloužením tramvajové trati ze smyčky Levského do stanice Libuš. Tato dlouho plánovaná stavba má pomoci alespoň trochu obsloužit jižní část Prahy 3, která je dnes odkázána jen na autobusy z Kačerova a Smíchovského nádraží. Že se s prodloužením počítalo už od výstavby modřanské trati, lze jednoduše poznat například podle nikdy nevyužité druhé koleje ve smyčce Levského, prozatímní konečné. V současné době jezdí na sídliště Modřany páteřní 17, v pracovní dny pak navíc 3 a 21 a v noci 92. Co se autobusu týče, tak na sídliště Modřany jezdí neslavná linka 165. To je jediná autobusová linka, která vede mezi Levského a poliklinikou Modřany souběžně s tratí. Právě tuto linku víceméně nové prodloužení trati nahradí. Povede přes zastávky Modřanský vodojem a observatoř Libuš do konečné Libuš, výsnech dnešní autobusové zastávky Pavlíkova a budoucí stanice metra Libuš. 165 bude zkrácena a páteřní 17 naopak prodloužena. Ostatní tramové linky zatím prodlouženy nebudou, protože bude konečná Libuš řešena úvraťově. To znamená, že oboustranná tramvaj pojede zpět bez otočení, jako se to dnes běžně dělá při některých výlukách. Se skutečnou smyčkou se také počítá, ale až později, konkrétně s otevřením metra D. Do té doby tedy snad budeme mít v Praze tento tramvajový unikát v podobě trvalé konečné bez smyčky. Proč ne, že?